Psal se rok 1998. Mně byly 3 roky a ve Fordu si řekli, že jejich stávající model Escort, který je v nabídce už 30 let v 7 generacích, není dostatečně svěží pro nový tisíciletí, že to chce něco moderního, něco, co ukáže, že právě Ford je budoucnost. A tak na ženevském autosaloně toho roku představili zbrusunový model se zbrusunovým jménem Focus. Ve finále to bylo auto tak povedený, že i dneska v roce 2019 já bych si ho vybral radši, než třeba Fabii 3. generace. To je ale potřeba brát s rezervou, protože já mám rád starou školu. Focus měl ale na svoji dobu skoro až futuristický design, který dnes nelze nazvat jinak než nadčasový, protože tohle auto se mi pořád hodně líbí. Na výběr bylo několik karoserií, 5dvířko hatchback, jako máme my, pak 3dvířko, kombík a sedán, který už tak pěkný nebyl. Z motoru 1.8 diesely a potom benzíny 14, 16, 18 a 2 litr, který pro sportovní verzi ST posílil a pro tu nejsilnější RS dostal dokonce turbo. Ten Focus skvěle vypadá, už víme, jenže Focus taky vždycky výborně jezdil a tomu vděčil konstrukčnímu řešení, který v té době nikdo z jeho konkurentů nedokázal nabídnout. Byla to víceprvková zadní náprava. Hlavní výhodou nezávislého zavěšení zadní nápravy je oproti torzní příčce užité v konkurenčních vozech a taky v Escortu to, že kola pracují nezávisle na sobě. To zlepšuje pohodlí, trakci i ovladatelnost na limitu. Tohleto řešení dělalo Focus ve své době opravdu výjimečným vozem. A to je řešení, který i spousta moderních menších aut v dnešní době nedokáže nabídnout. Největší problém ale je, že v tom červeném Focusu je pouze 1.4 ZTEC, 55 kW, to je prostě málo, to je nuda. Takže já už teďka sedím ve svý 36 a jedu si podívat na něco, co má těch koní trochu víc a s čím si myslím, že bude velká sranda. Původně jsem měl připravenou nějakou řeč o sportovních Fordech, protože Ford byl vždycky hlavně o sportovních autech a o jízdních vlastnostech. Takže teď tak nějak nevím, co vám říct, protože jsem se svěl v tomhletom Ford Focus RS 2. generace, barva Ultimate Green a je to ultimátní nářez. Ještě teď se mi klepou ruce a to jsem to ani neřídil. Pojďte se podívat, jak to jezdí. Famózní 2,5-litrový pětivál foukaný turbem, přes 300 kobyl, 440 krouták, manuál, bodykit, vystužená kastle, samosvor, prostě všechno jak má být a v tomhle případě i laďák Mongoose a pneumatiky Michelin Pilot Sport Cup 2. To auto má neuvěřitelný charakter a je to prostě nehorázný randál. Tak a jsme u konce. Já bych o Fordech dokázal mluvit ještě dlouho, ale víc času už dneska nemáme, takže závěrem bych jenom chtěl říct, že s Focusem rozhodně jízdenku na vlak potřebovat nebudete. Tak čus.